Ahoj, tady je Radžiš a já vás vítám u OSUD, což je vlastně věžba na nějaké tři otázky, které vy si můžete položit. Je dobré si ty otázky napsat ještě dřív, než začnu karty rozkládat, než začnu hovořit, takže si můžete to video zastavit. V případě premiéry je to dost divný, no ale můžete to zastavit a můžete si v klidu ty otázky promyslet. Protože čím konkrétnější si tu otázku sepíšete, čím konkrétnější je, tím lépe vám ty karty odpoví. A když vám na tu otázku neodpoví, tak máte jednu informaci k dobru. Nemáte na ní vědět odpověď. A protože to tak často lidé jako zmiňují, no jo, tak já jsem tomu vůbec neporozuměla, vůbec mi to k té otázce jako nejde, no, ale to může být třeba právě proto, že zbytečně zkoumáme, zbytečně chceme vědět ty odpovědi od těch karet, jo. Tak, no a mně chodí si tady vyloženě rozložit keltský kříž. Dneska používám původní tarot pana Rohlíčka. Přišlo mi to, tak to dělám. Tak, takže v té první otázce, kterou jste si položili, hrají hodně velkou roli iluze. Nedokážete v té otázce vidět věci jasně. Možná proto, že všechno se odehrává ve vaší hlavě a hlavně si to všechno chcete pojistit ze všech stran, aby všechno bylo jako bezpečný. Chybí vám do té záležitosti ostrý vhled nezaujatý emocemi, jakože jste chyceni nějakým způsobem v emocích nebo v nějakém emočním nastavení, aniž si to uvědomujete. A vlastně vaše snaha je něčeho dosáhnout mermomocí, že vám je zcela úplně jedno, jak ta věc bude v celku, ale vy chcete v té věci dosáhnout něčeho. A zřejmě se to týká nějakého finančního vylepšení. Tadyhle je v minulosti vidět nedostatek, tady v budoucnu je vidět nějaká stálost peněz daná smlouvou. Takže je docela dost možné, že řešíte finance v této věci a jejich neustálý přísun. Takže vám v té záležitosti vlastně jde jenom o potvrzení toho, jestli budu mít příjem nebo ne. Je tam také vidět to, že se potřebujete pustit vašeho starého myšlení, že v této otázce si jako budete jenom nabíhat tím, že se budete držet starých konceptů, starých představ, asi by to chtělo celý zbourat a začít stavět úplně něco jiného. Protože je docela zřejmé, že ani lidé okolo vás nejsou tak úplně přesvědčeni o tom, že by vám ta záležitost přinášela radost. A vy máte strach, že to druzí prokouknou. Zcela oprávněný, protože ty druzí to už vidí. Jo, vidí všechno to, co tam není jako čistý a že tam jde zejména o ty finance a tak. A hlavně vy sami před sebou to nedokážete ustát. Je tady prostě příliš velký tah na to získat pro sebe nějaké finanční zajištění. Hlava, nehlava. Takže to je to, co se týká té první otázky a teď jdeme na druhou. Já si zamíchám opět karty. A co vaše druhá záležitost? Vaše druhá záležitost. Dnes mi chodí keltský kříž. Tady bude potřeba mnohem víc trpělivosti, než čekáte vlastně. Věci se nebudou vyvíjet ke zdárnému výsledku tak, jak čekáte. Působí tady prostě síly destrukční. A čím víc radosti, čím víc energie do té záležitosti vložíte, tím víc uspíšíte tu rozkladnou fázi. A i mi tam chodí, že i když do té záležitosti budu investovat finance, i když to budu mít jako dobrou rozvahu, tak stejnak
se to bude rozpadat. Chodí mi, že tohle rozložení karet je dobré pro ty, kteří zvažují nějaký podnik zakončit. Jo, že mají dobře spočítané, že to nebude vynášet peníze, a že to bude stát jenom další úsilí, další práce, další náklady. Takže já pod těmito kartami vlastně můžu dobře věci zakončit. Je vidět, že když to udělám, to rozhodnutí, tak se to kolo štěstí začne protáčet v můj prospěch, začnou se ty věci skládat, jít ruku na ruku. Byť lidé mají dojem, že to trošičku ženete kupředu zbytečně, tak mi ale chodí, že vy nechcete ztratit peníze, nechcete o ně přijít a proto musíte skutečně udělat ten základní to základní rozdělení. Potřebuji se rozejít s něčím nebo s někým. Hraje tady roli neomalenost. V této otázce byl někdo hamižnější nebo možná tady s něčím kalkuloval a vy jste si mysleli, že to ustojíte. Neustojíte. A tahle ta karta, která nám tady ukazuje, nebo zůstala, ukazuje na to, že to chce nějaký jednoduchý krok, jak z toho ven. Takže jednoduchý krok je skutečně udělat to rozhodnutí a rozseknout ten gordický uzel. To znamená už ne další pochyby, ale zcela jasné jednání. Tak a podíváme se na třetí otázku, na tu třetí záležitost. Jak to máte v té třetí věci? Co tam hraje roli prostě. No, tady hraje roli pro změnu to, že máte docela umrtvující pohled na věc. Je tam cítit poměrně dost silně to emoční odpoutání. Že už se nechcete nechat svazovat těmi emocemi. Nicméně ta pravda je tady pro změnu až příliš jako krutá. Až příliš vlastně ozřejmuje, až příliš jde na kost. Vyloženě mi to chodí s tou věží, jako kdyby pravda, o kterou mi jde, podkopávala to, co vlastně buduju. A může to být něco, co mělo být původně požehnáním pro mě. Je vidět, že tady je potřeba udělat nějakou vizi. Vizi, která vlastně zajistí, že budu mít víc trpělivosti sám se sebou. Konec konců máme tady kartu mírnosti, která je jakoby předpokladem. Když stáhnu ty svoje pravdivé výroky a tu svoji urputnost pro tu pravdu a čistotu, tak vlastně zjemním, tím se vylepší můj vztah s okolím. Tady je vidět určitá izolace, jak se lidi ode mě vzdalují, tím, jak se snažím pomenovat ty věci prostě tak. A navíc na to nebudete úplně sami, jo? Že vy tady máte pocit, že vlastně od vás dávají všichni ruce pryč a vy nic nestíháte kvůli tomu, ale to není tak úplně pravda. My víme, že ta pravda, která tady působí, ta pravda, kterou vy tady prosazujete, jako ta královna mečů, je prostě destruktivní. Takže je potřeba nějakým způsobem přesídlit. Trošku mi přijde, že tohleto rozložení karet je vhodný pro ty, kteří si to pokaňhali trochu v práci i v pracovních vztazích a teď je pro ně nejlepším řešením už jenom přesídlit do jiný firmy nebo do jiný a začít úplně někde jinde s novejma lidma, že vlastně tomhletom nastavení už to nepůjde jako opravit. Takže ono konec konců ta nabídka práce tady už mohla nějaká jako padnout. Vy teď jako zvažujete, jestli to jde tady nějak jako zachránit. Je to podle mě počkat si na příhodnou chvíli, kdy mám udělat ten krok a kdy se mám odpoutat od toho starého. No a mě chodí ještě vytáhnout pro všechny tři otázky kartičku, kterou tahám takhle teď pořád. Projevy lásky a spontánnosti jsou často odsuzovány. Jaký je tvůj názor? Ta už nám tady padla jednou. To je zajímavé, že jsem vytáhl zrovna tu samou. To znamená, něco si máte zpracovat. Doporučil bych vám podívat se na videa z minulého týdne. A jako kartičku, jako kterou máte zpracovat zcela určitě sami, je karta vřelosti, nejde to zaostřit, a říká, myslíš si, že je možné naučit se optimismu? Jsi optimista? A to bych stáhnul k té královně mečů, zejména u posledního výkladu, jo, kde chyběla ta vřelost a kde byla snaha prostě tepat a říkat tu pravdu a být ten prorok. Takže tak, přátelé, takhle vyjevily karty v OSUD, no a já se budu těšit příště. Pa, pa.